banda kriplů, ty vole. Já si ten escort to užívám, no. Jakoby ten, kdo jde s tím kalachem, tak on to musí chytit lepší. Prosím vás, soudruzi, teď tady vyrovnejte ty naše soudruhy, prosím. Tak a otočte je směrem na northeast, ať vidí tu krásnou krajinu, prosím. To je poslední, co budu vidět, ale. Tak, dobrý, to stačí, tak, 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 tady. A vyrovnejte je do jedné liny. Každý si vezme ke každému jednomu z nich. Hej, tak ten si jednou. Jo, kameruješ? Tak. Vyplňte tuhle mezeru jedním. Natočte to někdo. No. Každopádně soudruzi, tak a teď je propuste do nového domova, prosím. Jakože antajněte je, normálně. Nechte je, tak palte, utíkaj.